Tak, Sirko, posuň to Honzíkovi. Tak, no Honzíku, teď ty zpátky. Malinko, a je malinko. Malinko, ano. Ty víte, čička. Jako je čička. To není pěkný, no. Já jedno. Ušima hraje, jo? Sirko, hraj si hezky. Tak Sirko, pošli sem ten míč, slyšíš? Pořádně do něj vrstni. No, bouchni do něj, ať ho tady máme. Honzíček si z toho může hrát. Honzíčkovi ho musíš hodit. No, přihraj ho sem. Šup, Sirko, honem. Sirko, musíš dát větší ráno. Ano, ako. Dej větší ráno. Neumí. Neumí to ta Sirko, viď? Nekako umí. Tak a jo, ale Sirko ne. Nekala malinký útek. Babička Aje. Babička Aje. Jo? I baba Aje. Babička hraje. Ano. Pojď to sem, Sirko, přihraj to. Šup. Sirčičko, přihraj to. Ten míček hoď sem, hoď Honzíčkovi. No tak, nech se prosit pořád. A je můj. Tak vzala už roha, utekla někam.